Čau lidi, vítejte u dnešního videa a dneska se spolu zahrajeme Murder Mystery 2. Mně se nelíbí nikdo. Dobře, ok. Tak já doufám, že mě Murder nezabije jako prvního, protože mně se to moc krát stává, nesnáším to. Tomu, prosím. Ať mě nezabije. Je možná nějaký nubák Murder. Třeba až se nebyl už. OK. Zajímavý. Zatím je to hodně zajímavý. Hej, je zajímavý motor. Kde tam vypadá? Aha, já ten background zasadím. Tebe. Kámo, to backrooms monster, to murder. Si myslím. Tady to. Jako já nevím, no, mně se to úplně, jakože nezdá se mi to. Jako, kdyby někdo někoho zabil. Bacha, někdo někoho zabil, bach. Hej. What? Někdo někoho... Někdo někoho zabil, já jsem to slyšel. Jsem to moc dobře slyšel. To moc dobře slyšel. Kámo, já jsem slyšel, že někdo má tu kulu, ale nevím kdo. Jo, aha, je to backrooms monstru. To nedá. Ne. Kámo, došlo ještě 5 peček a mohli bychom to mít vyhraný, jestli měl bude štěstí. Fakt jako. To mě fakt jako borec štěstí totální. Fakt jako měl štěstí, no. OK, máme 1000 coinů. Přemýšlím koupit nějaký. Počkej, jo vlastně, já jsem vám lidi zapomněl říct, že Nicholas změnil sochu. Co? Lidi, já přísahám, že on ji změnil. Včera, když jsem hrál s mým kamarádem, doslova tam byl nějaký smile. Fakt, věřte mi. Věřte mi, fakt. Jako, oni, a dokonce na té soše byl jednou ten smile. OK, někde je zase vrah. Mě zajímalo kdo. A doufám, že neumřu. OK, mě by zajímalo, kdo to je.
Mě fakt zajímá. No, nevím, kdo to je. O, nevím, kdo to je, netuším ani, nevím, kdo to je. Aha, vidí. Co bylo? A může to byla ta borka za strop. Aha, ok. Tak, Becker. No, GG as good game. Tak jako borka moc předstírá, že má free headless, ale... Ok, dobře, zajímavý. Ok, zajímavý. Co jsem? Ok, jsem murder. Čas na vraždění, kde je ta nejlepší, se kouknu. Jo, to je ta borka. Ukáž, Snakesy. To znamená. GG. GG, borci, fakt jako. Borka je, kamo, rozhodl, to se mají já lepší než ta borka a ta borka má zase víc level. Já se vsadím, že tam kempí borec. Vsadím, že tam kempí. Kempí tady. Mám takový pocit, že se tam vrací. Jsem si myslel. Mi někam neutečeš, kočičko. Není to dost. Tak a teďka najít toho posledního. Zajímá. On se bral gunu? Na sebe. Tady se nebude. Tady asi zkusím to ještě oblídnout tam. Já vím, kde je borec. Je tam. No, to není. Tam asi má. Já vím, kde je borec. Ne? Počkej, kde? Počkej, musí být někde tady. Se vsadím. Hej, tak actually kde? Ale kde je? Není tam náhodou. To bylo mega fun. Hej, kde je? Borec chce trade a... Tak borec byl celou dobu tady, jo. Borec byl celou dobu tady. GG. Se kouknu. GG, kámo. Se kouknu na tu borku. Underwood Blade. Chroma. To vypadá hnusně. Darren next.
Je to ta burka. To špatný věci, no. No, Barka má fakt docela špatný věci. No! Hej, tak to je fakt super, kámo. Viděli jste ten hitbox? Co tohle jako bylo? O, ježiši, ne, camper. Ne, kámo, camper, no tak to. Hej, tak to vážení asi nevyhrajete moc. Co to je? Kámo, co to je? GG. To byla... Kámo, počkej, tam pršelo? Ono tam fakt prší. Jakože zajímavá mapa. Kámo. Fakt zajímavá. GG. A teďka se bude borka. No, borka za to co? Z Halloweenu, no. Vypadá to no. Co? Vypadá to není. No. Tak Gana se docela leskne. Proto určitě není. Asi Joyce. Takže. Ale proč to má? Vypadá jak Joyce, co to vypadá? Co je za Ganu, co nikdy neviděl. Skapnu do gunboxu. Možná soda. No. Aha, počkej, jak. Ok, dobře. Jo, tak to bude to Adury. To bude to Adury, to bude. No, Adury, to bude. A je to Adurita. No tak co to může? Někoho zabili. Kam ne, nechoď tam. GG. To si jak borec. Ano bože. Hej, to je strašný bug. Kam to háže? Kam to háže? O ne. Utíkej, počkej. Co to je prostě? Kamo. To byla nějaká kočka a má ještě u toho Doors oko. 5 XPček. Kámo, tak to je fakt to. To je fakt málo. Tak to je fakt málo, no. To je fakt málo. To je fakt málo, no. A to udělej rychle. No. OK. GG. Prosím. A není murder, ať není. Dobře, no dobrý, asi není. A jdem se zkontrolovat. On to napíše error, ne?
Jsem se to myslel. Nevím sice, kdo je murder. Bylo tam mrtvý tělo, se mi nelíbí moc. Tady raději sám. Ne. Jsem tady s nějakou borkou, ale... nevypadá jako... Je murder. Nevypadá. Asi není. Kamo... Back is full. Kámo, tak jako jsem věděl, že předstírá takový to faking. Zkusím. Nejde. Já jsem se teda nechtěl podívat, protože já jsem slyšel výstřel, tak je to není gun. Já tohle obrovská mapa. Já mám dobrý nápad, borec to nebude tušit. No doufám. Stop. Můj aim je hrozný. Proč se vyhýbá? Game over. Ne, já jsem ho mohl ještě šutnout. Kamu, já jsem... Fakt jako... Dobrý, máme 75 level. To je hodně. Co myslím. A zkusím udělat zase ten bug a prosím, ať vyjde. Já chci, aby ten bug vyšel. Prosím. No to je vlastně glitch takový. Ne, blbý emote. Co? Ach jo, jsem chtěl udělat... Jsem šerif. OK, tak tohle. Musím zamít. Já jsem spíš lepší šerif než jako murder. Fakt. Jsem... Ne. Hej, já si myslím, že je to ona. Ale proč chodí za mnou? No já to vůbec nechápu. GG, jsem to myslel, že to je ona. Jsem si to myslel, kámo, že to je ona. Jsem si to fakt myslel normálně. Jsem to tušil, kámo. Jsem to tušil normálně. Jo, zkusím udělat ten bug znova. Jsem dělal špatný jímu. No, tak ještě jednou. Co dělám špatně? Tak ještě jednou. Co dělám
Počkej, obličejk to. Co dělám špatně, borci? Nechápu prostě. Mě to učil kamarád. I tady úplně není jako místo to udělat. No možná tady. Aha, už vím jak na to, už vím. Ale Borka se mi příliš nelíbí. Borka se mi vůbec ale nelíbí. Borka se mi vůbec nelíbí tam. No. Tak jako já doufám, že mě nezabijou, fakt. Jako. Prosím, ať mě nezabijou. OK. Hej, já si myslím, že je to zase nějaký začátečník, protože prostě tam nějaký hráč, který má jako fakt jako trošku víc level, tak to nemůže být, ten by hnedka zabíjel. Ale jakože prostě chápete, co tím myslím. Většinou začátečníci zabijí trošku později.